Nacházíme se v Dolonech, Vánoční Mejdan, jdeme se podívat na misi plastické operace. Hele, můžeme se tě zeptat, já se díl byl dnešní koncert. A my ne, že se tady myslíme. He, na tutých hrazdách zkoušeme jít. To mi bylo 10. Dneska tady zkouším. Víš co? Jaká písně se tě líbila nejvíc dnešního koncertu? Dáme, jo. Co říkáš na dnešní politickou situaci? To se nepísáme. Co? Ještě, ministrině obrany, ženská. Co to povede? Takže máš Karolinu Pík velmi oblibě. Jo, pojďme do tanku. Taky to pokážem. Může se vás zeptat, jak jsem na dnešní koncert? Úžasný to bylo. I když jsem točila, ale úžasný. Co byste změnil na kapele? Nic. Jakou písem byste přidala? Žednou, všechny jsou skvělý. Jak by si hodnotila naši politickou situaci? Těžko říct, všichni kradou. A co říkáš na ministra obrany? Všichni jsou volové, tak nevím, co bych měl říkat na ministra obrany. Ona je ženskýho rodu. No tak jako, to je ještě lepší. Počkej, a jakýho prezidenta by si volil? Já nevím. Jsem chtěl to vytlamčík, ale ten už není. Jak bys hodnotil dnešní akci? Já jsem si, že je dobrý, ne? Já jsem si, že nás to taky muselo líbit. Já jsem to líbil jako vždycky tady. Takže něco řešit, možná za rok znova. Určitě? No, snad jo? Já doufám, že jo. Jakýho prezidenta by si volil? France. To je pravda. A co říkáš na ministra obrany? Pík, pík. Díky. Vy se dělal přesně líbě další koncert? Pustě. Co bys si změnil na to, ale? Co bys změnil? Vůbec nic. Já to chybu. Kterou písem bys si přidal do repertoáru? Kterou písem přidal? Ano. Pojď porů, zdá se mi. Dobrá, zkusíme zařadit. Co říkáš na dnešní politickou situaci? Na politickou situaci? Je to banda k***. Kterýho prezidenta by si zvolil? To ví, jo. France! Jak se ti líbil dnešní koncert? Co by si změnil na kapele? Jakou písem by si přidal do repertoáru? Záleží na vás. No to je vždycky přání fanoušku, že jo, co jsem dělal. Jsou to dvě věci, tak vždycky jako je skupná. Jak by si se vyjádřil k dnešní politické situaci? Slušně. Serloň. Hodně slušně. Je to úplně. Jakýho prezidenta by si volil dál? Žádnýho. Co říkáš na ministra obrany? To je pěkná. Co pěkná? Je to pík, takže co? Pídal. Můžu se dělat, tak se dělat dnešní koncert? Byl parádní. Která píseň se ti nejvíc líbila od kapely? Tak od téhle kapely se mi nemůže líbit žádná píseň, protože jsou to kapely, takže jakoby nemůžu říct. Žádná jenom se mi líbí to, jak hrál. To se mi parádní, že provedení bylo krásné. Jak se tváříš na to, že ukradené věci hráli jednu kytaru? Že hráli jednu kytaru? Ano, tím pádem se prosil tu Japec. Takže šlo jim to, šlo jim to i bez té jedné kytary.
Jak se tváříš na to, když kapela potom začala hrát na dvě kytary? No, v té chvíli to začalo být lepší, protože se začalo hrát na tu Mesa Boogie. A v té chvíli si všichni uvědomili, že vlastně v celém sálu začalo takový napětí. Začalo to blhnout, začalo se to potit a bylo to moc, moc krásný. Já jsem to musel utřít kapesničkem. Jak by si hodnotil naši politickou situaci? Prosím tě, takže... Kdo by se tam dohodil místo Venci? Místo Venci? Hele, to je těžký, protože... Francie je takový jako rozpačitej, ale možná je to favorit. A hlavně nesměl by to být politik, ne? To je celý. No, to je těžké, když kandiduje na prezidenta, aby nebyl politik, že? No, to není, no, protože kandidát na prezidenta nemusí být politik. To je pravda, třeba příklad Tomio Okamura, že? No, to je blbý, že ten je málo domestikovaný. Co říkáš na dnešní home ministra obrany? Jo, na Karolínu. No, no. A ty já mám rád. Takže v pořádku? V pořádku. Ono jako, když se zeptáme lidí, tak každý říká pík. A ono to, jaký slovo připomíná, jestli pak víš který. Začíná to na stejný písmeno. Tě, do píky, kdyby jsi mě ty vé píchnul, tak nevím. Já jsem to tak si dobil další koncert. Krásné. A ty? Opa. Co bys si změnil na kapele? Nic. Taky nic. Nic. Jakou píseň byste přidali do repertoáru? Co se to chtělo zahrát? Já chci se ptát těch králů. Jo. Oh. Na to nemáme hlas, na to není hlas. No právě, že výborná věc, ale na to není hlas. Jakou kapelu by se přidala do repertoáru? Radiátor. Výborně. Děkuji. A ty? Z oči v oči. Souhlasím. Jak se tváříš na prezidentský volby? Franc je nejlepší. Zase Franc? Franc. To tam si vyhraje. Vyhraje, který to je vůbec, já to nevím. Takovej ten potetovat. Ten avatar. Avatar. No, už vím. Ty. Co já? Který je váš favorita? Franc nebo avatar? Avatar, jasný. Avatar. A Franc to nevyhraje? Buď avatar nebo Franc. To je těžká volba. Jej se prostě na koronový pík. Já si myslím, že místo koronový pík vykoupí Vence Klouzu, protože ten jde momentálně do důchodu, takže nemá momentálně co dělat potom, no, jakmile skončí. A není to škoda, že jde do důchodu? Já si myslím, že ne, protože dva Venci už jsme měli, už je na čas to vyměnit, je potřeba na nějakého France. Já bych tam dal úplně France, já bych tam dal třeba Kaju. Já nevím, no, třeba, já si to do Goťáka jak zpívá. Ze zina mě tupě zíra, po trezoru temná díra. A další celou? Já jsem pokud zapomněl text. Že nesmíš to líč rád? No comment.